Sokol Jablonec nad Jizerou se hraje první utkání jarní části divize C už tuto sobotu od 15 hodin na hřišti Pilišťata v Jablonci nad Jizerou. V jarní části se Jablonci zatím nedaří. Po dvou odehraných zápasech venku nepřivezli ani bod, ale na domácím hřišti se Jablonec nad Jizerou bude rvát o body zuby nechty. V sobotu 21. března se utká s týmem FK Dobrovice. FK Dobrovice, který suverénně vede tabulku divize C. Přijďte podpořit domácí Jablonec nad Jizerou k zisku prvních jarních bodů. Sobota 21. března od 15 hodin hřiště Pilišťata Jablonec nad Jizerou. Sokol Jablonec nad Jizerou, FK Dobrovice. První domácí utkání v jarní části divize C. Partnery utkání jsou firma Stemro SRO, stavebniny a pneuservis Štěpánek Jablonec nad Jizerou a Ski Centrum Petr, Rokytnice nad Jizerou.